Rodinný areál Lipno je ideálním místem pro trávení času s dětmi. Můžete si tam užít návštěvu rozhledny stezky korunami stromů. Děti si mohou pohrát v největším lesním hřišti Království lesa. Skýtá ale také spoustu možností sportovního vyžití a pro děti spoustu zábavy, například při animačních programech. U nás v rodinném areálu Lipno máme několik animací, a to sice v Království lesa, potom u hotelu Element a samozřejmě nechybí ani oblíbené animace v našem kempu Modřín. I ty animace jsme pojali opravdu velkoryse, to znamená, že už od minulého roku spolupracujeme s profesionální animační agenturou z Prahy, která nám toto dodává opravdu s profesionálními animátory přímo na klíč. My jsme dokonce dohodli to, že každý den je úplně jiný program, a to hlavně kvůli tomu, že k nám právě jezdí hosté třeba na celý týden, tak aby si opravdu každý den užili úplně něco jiného. Animace v Království lesa bývají zaměřené na šumavskou přírodu, její poznávání a ochranu. V kempu Modřín a u hotelu Element animace nabízí například malování, hraní, soutěžení, kouzlení a další kratochvíle. V kempu nechybí diskotéka s lišákem Foxem, nechybí ani ranní rozcvička s lišákem a Foxem, takže náš maskot lišák Fox se svojí Foxandou, protože on má už i svoji partnerku v krásných růžových šatičkách, tak se 100% zapojuje. Tyto animace fungují celý červenec, celý srpen, a co se týká denního rozpisu, tak to už opravdu záleží konkrétně na daném místě, ale můžu všem rodičům slíbit, že to je většinou od rána od nějaké té 8. 9. hodiny až do nějaké 15. 16. a potom někdy probíhají večerní animace, kdy třeba opekáme busty a podobně. Kemp Modřín je jedním z nejkrásnějších a také z největších kempů u Lipenské přehrady. Každým rokem je zde pro ubytované hosty přichystáno několik novinek. Letos bych vypíchnul asi tři takové velké novinky. Tou první je zvýšený počet elektrických přípojek, už jich je přes 200. Tou druhou je chargebox, protože spousta našich návštěvníků třeba potřebuje rychle dobít tablety, mobilní telefony, nějaké různé hry a podobně. Takže samozřejmě i pro ně je připraven velký chargebox. A pak takovou krásnou novinkou, pokud třeba počasí úplně nepřeje, není jasno a krásný 33 stupňů, tak je velká nová herna s deskovými hrami a podobně. Pro naše nejmenší, ale samozřejmě i pro dospěláky, aby se zabavili. V kempu Modřín si můžete vybrat z několika variant kempovacích míst. Nabídka je zde opravdu široká. Máme i spoustu místa právě pro stany, pak když budu pokračovat dál, tak to jsou samozřejmě karavany a máme zázemí i pro ty velká obytná auta, včetně toho, že u nás mohou vypustit odpad, napustit si vodu a tak dále. K tomu elektrické přípojky, a pokud by někdo chtěl vyzkoušet i takovou netradiční formu ubytování, tak nabízíme i 4 jurty, ale ty doporučujeme opravdu rezervovat s velkým předstihem, protože přesně tyhle jurty jsou nejvíc a nejrychleji rozebrány. Kemp Modřín je unikátní tím, že pro své návštěvníky nabízí doprovodný program nejen v podobě animací pro děti všeho věku, ale také pro ubytované přináší několik zajímavých výhod. Jako jeden z mála kempů v České republice nabízíme ty hlavní atrakce pro naše návštěvníky zdarma. A to sice, pokud se někdo ubytuje na 4 a více dní, tak od nás dostane vstupenku na stezku korunami stromů nebo do Království lesa zadarmo. A za každý den dostane každý návštěvník 1 hodinu v našem Aquaworldu zdarma. Takže to si myslím, že asi to úplně největší nalákadlo, protože nejenom, že teda dostanou tuhle super službu, ale k tomu samozřejmě nabízíme spoustu atrakcí, jako je třeba vlastní restaurace. Tak jsme domluvili nádhernou spolupráci s firmou Chléb se solí. To znamená, že každý den od 8 do 10 hodin pro ně máme naprosto čerstvé unikátní pečivo a je toho mnohem více. Letošní ročník Mezinárodního hudebního festivalu Český Krumlov je minulostí. Přehlídku klasické hudby uzavřeli v sobotu 5. srpna slavné operní sbory a Karmína Burána. Ačkoliv předpověď počasí neslibovala teplou letní noc, koncert se stal příjemným zážitkem pro desítky návštěvníků pivovarské zahrady. My jsme si připravili úctění výročí Giuseppe Verdiho, proto jsme přizvali dle mého mínění nejlepší smíšený sbor, Český filharmonický sbor Brno se sbormistrem panem Fialou, a provedou nám sborové, slavné sborové scény z oper, a sice z Verdiho oper, bude to konkrétně z Nabuka, zcela jistě z Aidy, uvidíme také vzhledem na dnešní počasí. A v druhé části toho večera zazní monumentální dílo Karmína Burána, Karla Orfa, v podání
setkání Filharmonie Bohuslava Martinů ze Zlína se skvělým dirigentem Danielem Reiskinem, který je zároveň také šéf-dirigentem Slovenské filharmonie mimo jiné. Pak z Anglie přijel vynikající tenorista Anthony Gregory, ze Slovenska Adriana Kučerová. Části nejznámější Orfovy skladby Carmíny Burány si hudební publikum mohlo poslechnout v podání baritonisty Borise Prígla, který patří k nejtalentovanějším mladým pěvcům. Ten se na slavnostní večer připravoval už od dopoledních hodin a ani déšť a zatažená obloha neubrali pěvci na jeho optimismu. Když nakoukneme do toho zákulisí, tak jak se vlastně připravujete? Rozespívával jsem se dopoledne, mezi tím to vždycky tak trošku spadne, pak jsem si šel dát šlofíčka, protože to počasí dneska venku bylo vyloženě takové spací. Pak to samozřejmě spadlo úplně, takže jsem se musel rozespívat znovu před tou akustickou zkouškou a pak tam bylo tak chladno, že jsem si to teďka poslední hodinku, dvě udržoval zase trošku v teple a teď jsem to zase nějak nakopnul, tak doufám, že to bude fajn. Těšíte se na ten večer, když je takové počasí? Jo, já mám vždycky rád takové škaredé počasí, ať už je to na horách nebo kdekoliv, pro mě je to vždycky něco neobvyklého, takže nejradši řídím v mlze, v Chumelenici a když je velká bouřka nebo když hodně prší, takže i takový koncert pro mě bude poprvé vlastně v nějakém dešti, tak se na to těším. A 30. ročník Mezinárodního hudebního festivalu nabídl 18 koncertů na 12 místech Českého Krumlova a okolí. Nově zavítal do synagogy, Egona Schiele Art Centra nebo Kulturního centra Prádelna. Nabídl nejen díla komorní, symfonická a sborová, ale i operní árie nebo balet. Na festival zavítali věhlasní čeští a zahraniční interpreti, mimo jiné klavírista Alexandr Melnikov, tenorista Charles Castronovo, sopranistky Zuzana Marková, Adriana Kučerová a Simona Šaturová, nebo houslisté Vadim Kluzman a Josef Špaček. Ředitelka festivalu Gabriela Rachidy vyzdvihla svou úrovní a pestrostí program Francouzské noci, která celý festival 14. července zahájila. Je to proto, že to byl opravdu takový boříšek produkční a měla jsem rado, že jsme právě spojili koncert také s baletem. Přijal pozvání pan Bubeníček a to byl takový náš asi největší počin. Já ho hodnotím velmi pozitivně, protože jsme měli 18 krásných koncertů. Dneska je jediný, kdy teda trošku bojujeme s počasím, ale jinak jsme měli ohromné štěstí. A mám taky radost, že přijali pozvání plejáda významných jmen, ať už českých nebo zahraničních velkých solistů, instrumentalistů. Plány pro příští rok teď už mají své pevné obrysy a dramaturgie 33. ročníku festivalu připomene významná jména klasické hudby. Přípravy navazují vlastně už během toho, kdy končíme jeden ročník, tak už navazuje nebo přípravy navazují toho dalšího a mohu zatím jen říct, že začínáme 13. července a že budeme reflektovat v naší dramaturgii rok české hudby, protože mnoho významných českých skladatelů má velké výročí. Jmenovitě Bedřicha Smetany, samozřejmě Leoše Janáčka, Josefa Suka, také samozřejmě Pučiného výročí, také některé dějinné fakty a vzhledem k tomu, že festivalu příští rok bude 33 let, jsou to Kristova léta, tak plánuji také zařadit do dramaturgie některá duchovní díla, které jsme ještě tady neměli možnost v Českém Krumlově slyšet. Já bych si přála, kdybychom si mohli pohrát ještě více ze scénografií. Je to něco, co bylo ikonické pro náš festival, že jsme měli i nádhernou scénu a to bych ráda do budoucna na tom víc pracovala, když nám ty finanční prostředky a finance dovolí. A dále bych rozvíjela i to, že jsme festival multioborový, to znamená, že neuvádíme jenom koncerty, ale děláme také balety, celé opery. Dělali jsme letos i pantomimu, včera vystoupil vlastně i Jan Budař jako herec, to znamená, že všechny tyhle ty oborové přesahy, to je něco, co je pro nás typické, včetně toho výjimečného prostředí toho zámku, to bych ráda, aby jsme také rozvíjeli a měli to také v příštím ročníku u nás.